Veronka onemocněla akutní leukémií a dosud se pro ní nenašel vhodný dárce kostní dřeně. Dejme šanci Barunce a Olince na uzdravení jejich maminky. V životě jsou situace, kdy musíme jít až na dřeň. Dejme Báře šanci na život, aby se mohla radovat ze svých dětí. Zapište se spolu s námi do registru dárců kostní dřeně. I vy můžete pomoct naší mamince. Děkujeme.